Počkej, 3. Tady FIFA TV. Dneska tady jsem s Pavlíkem. Pavlíka vám i hned ukážu. Pavlík! Čus! A dneska se jmenuje taková neznámá challenge, ale jmenuje se skákací challenge. Na kole. Na kole, nezapomněl. Budeme skákat na velký obhrubák, potom na malej a potom na žádný. A potom já zkusím možná ještě lavičku. Jedem. Počkej. Počkej, co jede? Nejede. Jeď. Pojď, dáš to. Jede, vole. Pojď, FIFO. Co jede? Takový problém. Ty vole. Filipe, umíš stříhat? Jako umím, ale ne tolik. Nechceš to dát znovu? Který mě přerušil prostředek. OK, a teďka FIFA konečně pojede svůj challenge. Počkej. Co jede? FIFA. Další kamion, úplně ten samej. Jo, on se snad se teleportoval na zpátek. Tak pojď, FIFO, dáš to. Dělej, FIFO, dělej, FIFO. Pojď, FIFO, jeď. Slepička Filip, jeď. Bez modření. A pojď lavičku. Tak jo, tak já dám tu lavičku, vole. To nedám. Moc těžký. Jsem na to, vole. Pozem a skoč. Kde jde Pavlík? Oh shit. Tak. Pavlíku, hodně štěstí. No to taky doufám, že budu mít. Pavlíku, představ se. Čau, já jsem Pavel, je mi 12 let a teď jezdím challenge tady s Filipem. S FIFou, ty blbečko. kámo. S FIFou, vole. Jedou ty dva cigáni. Mám jít? Jo, jdem. A bude tady Ondrašík. Ale to je skot Pavlíka. Tady si tam bacha auto, vole. Ten to nezajímá. Ten to prostě nevyřadil. Pavlíka, zajedeš. Oh shit, motherfucker! Oh! Skákací challenge. Dám to znova. Tak ještě jednou, Pavlík. Ty co? Ty vole! A druhý skok na malý ohrubák se vydaří. No, Nádherně. dneska FIFA vyhrál. Pro dnešek. Dnešek, vole. Dodácíme 3 minutky. Tak teď pojede FIFA. FIFA! Tady je FIFA. A je mi 10 let. A skáču. I'm in 12 let. Ondrašík CZ. Teď za mnou ukazuje, co mu dělal. Jedem. Yes? 12letý kouzelníku jedem. Jedeme. Co jede? Jedno, jedem. A Filipek jede. Ty vole, jak ty tu šlapku fakt zdemoluju. Můžu ti rozdrtit iPhone? A je tady Ondrašík. A já už jsem šla Eliška. Čau. Máme skákací challenge. Takže Filipe, kdo to vyhrál? No teď jde ještě Ondra. Ondro. Prostě nechci nic jet. Tak já jedu ještě jednu, aby tak koukej, jak ta profila. Pojď, FIFO. Profilovka na WhatsAppu, to je hrozné. To máš, jo. Jo. Samozřejmě bych nezapomněl. Já si dám novou. Sorry. Moje číslo vám nedám. Chcete vědět jeho číslo? Já ho mám. Já taky. A chcete vědět, co moje? Ne, tak nic. Hovno jede?
Jasně, jedeš. Jeden něco. Pojď, jedem. Jeden něco, vole. Hovno ti jede. Jedině ti jede hovno v prdeli. Prej, jak tady jel ten nákladák jeden, ne? Prej, Eliška, ne? Prej, nebo on, ne, jeden nákladák jízel a ten, oni byli úplně stejný, ne? A ten druhý, prej, ten pojede rovně a já, ten pojede za ním. Tak jedem. Jedeme, pojď, Fifo. Tam jede další kamion. Sehej na to, pojď, máš čas. Fíforí ne, Ne, tam je traktor a nic se nejede. Fifo, jeď. Je ten traktor, tam je přes celou silnici. jdeš? Jen to Já si myslím, že se na celé traktor zabije. Už se stalo. Ty vole. Já mu dal ten tým iPhone. Já jsem Ty málem na pičo. ní sednu. Já kdybych na něj skočil. Já jsem málem na ní sednu. Je v cajku. A jede Pavlík. Ale budu se fakt celý. Já nevím, já jsem Mně se hlavně, že nechce. mi sundali tu ortézu, jako. Ortéza sundaná. Ty vole. No tak víš, co jsem ti psal? Co? Že zase hrajou ten driving, víš co to je? Já ty pitomí auta. Tak jedem! No, to taky. Oh! Ondro, koukej, vole. Ondro, koumíš? Že? Hlídáš, vole. Tak jo, teď jde Ondra. Proč já? Jenom jsem postavit, tak jako... Pojď, dámo. Jenom hlavně to propustit tlumiče dolů, vole. To neumím. Aspoň uvidíme nějaký fail. Fail, Ondry. Počkej, jede Čika. něco? Kontroluj. jedno. To je jedno, ale budeš mi po kolu. Ne, počkej. No právě, taky se bojím. A nic jede. Něco jede. Něco jede, vole. No. Jenom si... Ne. Jeď. Už jo, já se bojím. Tam mě zabrzdí před ti. Styl. Ale ten malej dáš. Máš další pokus. Počkej. Je. Tady máš kiksy. Koukej tam, Pajo. Ale já se bojím. Jeď, jeď. Co to tam je jednička? Dělej, jeď. Jednička, no. To neskočíš, ale asi ne, tak jsi debil, přesně tak. Pojď, Ondra to nedá. Oj! Já jsem línej, já už to nejdu dělat, já se zabiju ještě. Ty vole. Ondra si pochvaluje. Ti to asi dali. Tak si naser příště, jo? Já nasereš. Kolik natáčíme minut, Pavlíku? Máme 8. Ukaž. Seš hajze, seš. 8,5. Jsi svině. Já byste věděli to moje kolo. Tak Filipe dával 10 000. Já jsem FIFA super. Na to mám jediný slovo. FIFO, máme na tebe otázky. Koupíš si FIFU 17? Mám FIFA 14, 15, 16. A koupíš si 17 nový díl? To ještě nevyšel. Ale vychází, koupíš si ho? Maximálně tak demo, stáhne si. To už jdeme venze, vole. Pojď, jedem. Jako to 15, 16. Jo, brácha. Jednou 14 má to... Olívka. Fila. FIFA, ty debile. FIFA. Co jede, pičo? Jdeme slepičko. Já jsem tak hodnej. FIFA Nebo je on je tak hustej. hodnej, Debil. nemusím nic kupovat. Zadarek. Já, no. Jo, to by jsem jí dal kreze. Ale víc Jsem mu dal NHL. Dal mi to na ruském, takže easy money. No, easy hra, no. Hezké pátek. Jede tam něco? Proč chodí tak daleko, když stačí být tady prostě? Ty máš brýle, Ondro. Ondra, ty máš brýle. Wow. Ale něco jede od tamtud.
Jo. To je čerpadlek. Vezmou babičky, ne? A jenom já. Jo, Filo jsem na silnici. Auto, ne? A jenom taková skřínka tam prostě zní jako auto, ne? To je sekačka tamhle nahoře, pan seká. My tam jinak nestálí. Jaj. Teď si ani neskočil, ty vole. Pojď ten malej. Ty vole, Filo. Ne, Filo. Fifo. Nevadí. Jede koza. Koza, v autě. Držka. Tak Fildo, musíš napravit svoji chybu. Poslední skok. Je mi to totálně jedno, jestli jede auto. Fakuju, jedem. Už mi nějakou písničku, mě to motivuje. Takže, počkej. To je úplně pičovina, ale to písnička. Těžký váhy, ne? Asi jo, tyjo. Ne. Až to spustíš, tak já vyrazím. Ale asi na to nepojedeš. Takže ploužák? To je nějaká písnička. Jo, Jondo. Pak auto. Vole, auto. Ty vole, Filipe. Asi jo, ty vole. Ty vole, To pustím, jo, nějakou písničku. ty vole, Jdeš asi. zpátky, vole. Hi. Just bitches. A to taky možná šlo, jo. Znamo. To je kokotina. Oni to pro tebe. Ano. Já jsem měl tam ještě na mysli jednu horší. Ty pičaj. Zase chceš. Ty svině. Debil. Na druhé straně už to taky nemáš. Jsem kriplín, že jo? Tak já myslím, že na této stáži bychom to mohli ukončit, že jo? Takže FIFA TV se s vámi loučí. Mějte se krásně, schválíte básně a čusok!